Když po 10 letech cyklistiky přišel nečekaný pád, chtěl jsem se vzdát a nechat to, co jsem měl rád. Vždy záleží na tobě, jak se k čemu postavíš. Nejlepší na tom je, že se dřina vyplácí a člověk to pak pozná. Když člověk musí začít úplně od začátku, má v sobě ještě větší odhodlání a touhu, než měl předtím. Přidal jsem více sportu a proto to byl tentokrát jiný start. Po 2 letech jsem dosáhl něčeho, co jsem v cyklistice za 10 let nedokázal. A to mě motivuje posouvat vlastní hranice.